Já vás srdečně zvu na dnešním večerním vystoupení pěveckého sboru Cancio v rámci Noci kostelu, celostátní akce nebo evropské akce. Náš sbor Cancio vznikl někdy před zhruba 6 lety a během té doby naše účinkování nebylo nijak četné, vždycky zhruba na Vánoce a právě tady v kostelíku svatého Jakuba v Krásně na Noc kostelů. Od příštího roku, kdy jsme zpívali častěji, za těch 5 let už jsme se trošičku něco naučili, takže budeme vystrkovat roušky snad častěji. Já vám teďka tak tady pošlu kolegiálně seznám, alespoň s krátkými texty, vždycky dvě, tři věty o tom, co budeme zpívat. Nebude průvodní slovo, že bychom to komentovali v průběhu, necháme ten koncert působit celý od začátku do konce, jenom snad řeknu, že bude rozdělený vlastně na takové dvě části, kdy v první části jsme se zaměřili spíše na vážnou hudbu a v té druhé se pokusíme jak nás, tak i vás třeba trošičku rozproudit spirituály, ať už českými nebo cizími. Takže vám přeji příjemný poslech a už tak si to můžete trošku takhle poslat, než začneme směrem dozadu. Oh.
malinká technická, předěláme klavír.
Ještě jedna poslední otočka. Thank you.
před svou poslední skladbu ještě bych chtěl poděkovat solistce, která zpívala Zuzce Zavičákové. A máme před svou poslední skladbu od Johna Rattera, Clare Benediction, což je vlastně taková modlitba požehnání. Volný překlad máte před sebou. Takže vám moc děkujeme za dnešní příjemně strávený večer s naším sborem a v tomto krásném kostelíku svatého Jakuba. A budeme se na vás těšit třeba zase za rok v rámci našich kostelů.